To je neuvěřitelné, co se děje ve školství. Tak, tady mi píše jeden táta dětí, které chodí do školy a říká, neschopný ministr nedokáže vyboxovat větší budget a teď nás učitele prosí, aby jsme kopírovali materiály pro děti, protože nemají budget na papír. Dobře slyšíte, takže jak vypadá ten rozpočet? Školství má přijít o 11,6 miliardy korun. Údajně by měl klesnout počet nepedagogických pracovníků ve školství o 20 tisíc. Dobře slyšíte? To znamená, že uklízečky, školníci, kuchařky, nejenom, že dostanou málo peněz, ale ještě budou propuštěni. No a ty sliby, která vláda tady veřejně proklamovala, na to by bylo potřeba 30 miliard navíc, aby učitelé dosáhli slibovaných 130% průměrné nominální mzdy. Ano, takže ne minus 11, ale plus 30. A pokud jste zapomněli, tak za nás, my jsme měli platy učitelů rovno v programu prohlášení vlády, jakože tato vláda žádné programy prohlášení vlády, které by plnila, nemá. Takže v roce 2017 byl průměrný plat ve školství pro učitele 31 548 a když jsme v roce 2021 končili, tak to bylo 48 444. Takže jsme vysoko přeplnili náš závazek průměrného platu 45 000. No ale protože jsme nejhorší v reálných mzdách, tak samozřejmě dnes učitelé a samozřejmě další pracovníci ve školství mají méně peněz na kupní sílu než předtím. Takže zase je to stále dokola, vláda slibuje, nemá žádný program, nemá žádné konkrétní čísla a bere školství velké peníze.